Ahoj děti, na straně označené M plný kruh pokračujeme druhým cvičením. Prosím, přečtěte zadání. Chvilku počkám. Děkuji, slyšel jsem. Čti sloupec, přečti sloupec, oboje je správně. Takže víte, že máte číst kterým směrem? Od zhora dolů. Když čteme sloupce, je trošku obtížné si ukazovat pravítkem nebo záložkou. Tak teď by bylo lepší, kdybyste si ukazovali pouze tou ostře ořezanou bílou pastelkou já budu dělat takhle i ty vlnky, ukazovat vám to a vy si to ukazujte, jako já budu ukazovat tou bílou šipkou. Tak dívám se, že budeme číst nejenom písmena, ale i slabiky. Tady motýl M letí na kytičku A. Pojďme si to vyzkoušet. Tak první sloupeček. M, Teďka vemte do pusy motýla a letíme. M ma. Krátce letěli jsme na kytičku krátké A. Takže M ma se ozvalo. Fajn. Druhý sloupeček. M. -ma. Pozor, tady motýl M poletí na kytičku dlouhé A. Tak jdem na to. M ma, dlouze, výborně. Třetí sloupeček. M. M. Ma. Pěkně jste vzali do pusy to M, toho motýla a sedli jste si na krátké a. Pozor, další sloupeček, tady je kytička. Jaká? A. Hezky, krátce. A letíme motýlem. M Ma. Výborně. Tady pozor, prodloužila se nám kytička. A... A na dlouhé A letíme motýlem. Pěkně zleva. Má. A poslední sloupeček. A. Má. Výborně. Fajn, tohle se nám dařilo. Procvičíme interaktivním cvičením. Jdeme na to. M. Ma. M. Ma. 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 A. Ma. A. Ma. Výborně. Šlo vám to? Někdo ještě třeba trošku nestíhal, ale většina ano. No a co teď? No, teď vemte cvičení a někomu to děte přečíst. Ať vidí, jak vám to jde.